Você tem que ter um lugar para os dois. Poď už, teď! Už je konec. No, vidíš, ber. Ber do chudáva. Ne, ty si na nedělej, ty jsi. Jdeš mat sílu a jsi tady. Sedí kdo? Nočka? Já mám před sebou jiný svět. Můj svět vypadá jak Wasteland. A ty chceš zůstat, vidím tě ve očích, že tu chceš zůstat. A já chci barevný svět. Už jsem tu několik let. Thank you.
taky tam stál. Jsme králové kraje, táhněte nám z ráje, táhněte nám z ráje.